Oslavte s námi 100 let společnosti Disney. Tak to vypadá, že půjdeme na návštěvu. Locika se na to už chystá. Tak jo, chvíle napětí. Co vy na to? Rozhodně nebude chybět dobrodružství, smích a magie. Připravte se na úžasný měsíc se svou oblíbenou princeznou. Na vlásku seriál. Od pondělí do pátku v 15:55 na Disney Channel. Jestli jsme s ní ještě něco nezažili, tak to byla nuda. Seriál u Raven doma se vrací ve velkém stylu. A není sama. U Raven doma. Od pondělí do pátku v 19:20 na Disney Channel. Písnička zítřejší zní tu. Vyřeším záhady, neklid už nedá mi spát. Jak vánek je svěží můj den, v něm nechám se unášet úžasem. K cíli, který už znám, vítr ve vlasech mám. Na vlásku. Oko Pinkosty.